Festival vědy a techniky proběhl v pardubickém Ideonu již po 11. a k vidění byla celá řada zajímavých projektů, jako je například tento. Festival vědy a techniky pro děti a mládež v Pardubickém kraji je soutěž, kterou organizujeme už 11. rokem v Pardubickém kraji, je určena pro žáky základních a středních škol. Pardubický kraj tuto soutěž velmi výrazně dotuje, jedná se o částku 700 tisíc korun. Žáci si mohli pro svůj soutěžní projekt vybrat například i práci v robotických centrech a klubech. A tak porota hodnotila i spoustu zajímavých vymožeností, jako byly roboti, produkty 3D tiskárny nebo zmenšení na vzducholodi. Mnohdy bylo až k nevíře, že za vším stály žáci základních a středních škol. Vytvořil jsem vlastně Teslovu cívku. Není to ovšem ta klasická Teslova cívka, co vynalezl pan Tesla, ale je to nově už polovodičově vzená Teslova cívka. Naším projektem bylo vlastně vytvořit autonomní zařízení na identifikaci a kontrolu produktů. My tady prezentujeme náš model vzducholodi. Chtěli jsme vytvořit něco, co jen tak dneska není k sehnání. 20 nejlepších projektů z kategorie pro žáky středních škol postoupí do národního finále soutěže Expo Science a Mavet. 5 soutěžních projektů pak zavítá například do Moskvy a absolutní vítěz v Pardubickém kraji se podívá do Číny na mezinárodní soutěž. Mě k tomu motivovali vlastně profesoři na našem gymnáziu, kteří na těchto projektech pracují i s ostatními studenty a nabídli mi možnost právě zúčastnit se jednoho ročníku té soutěže, když jsem byl vlastně v prvním ročníku u nás na gymnáziu v Primě. Letošního 11. ročníku festivalu vědy a techniky a Mavet v Pardubickém kraji se zúčastnilo 80 projektů kategorie základních škol a 46 projektů soutěžilo v kategorii středních škol. Kdo ví, možná je mezi nimi budoucí vědec, který změní svět. Gabriela Mlinka, televize V1.